Začínám, evidenci věřakon, tam, příklad. Dívám nějaké znamenko, že? Musím se diktat. Tam se nepíše jenom, tam to máme jednu pouze. Jo, on taky musí. No, Je to kukus? Okay. Turistickém kroužku. V turistickém kroužku, který byl loni založen na naší škole, se přihlásili i mnozí chlapci z naší třídy. Počátku jsem si to rozmýšlel, ale pak jsem uposlechl Petrovi výzvy, aby se k ním přidal. Nejdříve jsme podnikali vycházky do blízkého okolí. Když se ukázalo, že chůze nikomu nepůsobí potíže, začal náš vedoucí organizovat výlety s delšími pochody a někdy i moderní tury. Ty jsme si nakonec oblíbili nejvíce. Při svých putováních se řídíme hlavou, turistickými značkami a ukazateli. Již několikrát jsme však proklopeně stáli na ústředí nad strženými nebo hlasitými tabulkami označených směrů. Pokud to bylo možné, připevnili jsme je na původní místo, aby pomohli dalším turistům. Zásluhou zkušeného vedoucího jsme i přes různé obtíže došli. Jaké vlastně? Nerádi, že tak rodiče měli porozumění naši činnost. Ale že ukazatel bez ukazatele, jako muž bez muže. Nebo stroj bez stroje. Teda stroj bez stroje, tak. To je pro